Tak já vás vítám na svém kanále a i v dnešní jaksi koronavirové náladě je třeba se trošku rozveselit, takže si dáme jeden unboxing, na který dlouho čekáte, ptáte se furt, kdy bude, tak tady mám něco pro vás od firmy MTB. Na modely čekám delší dobu. Samozřejmě mrky z vás je má vyprodaný, takže určitě těch, který se to týká, se na modely hodně těší. Takže se půjdeme podívat, co tady máme. Část těch modelů už je samozřejmě rozprodaná, budou další. Tady máme čmeláka 084, takže nový várky čmeláčků. Krásně povedený, takže to je 0,84. Další máme zase čmelák 11,72. Můžeme se tady podívat na srovnání obou lokomotiv, ale určitě říkám, každý je má doma, zná je. Většina z vás je samozřejmě viděla. Kdo měl to štěstí, viděl lokomotivu naživo, tak určitě ví, že to je parádní stroj. Hlavně když je ozvučená, je to úplná bomba. Takže to takhle v krátkosti máme. Čmeláčky, těch tady mám vícero. Tadyhle máme 84, 72. Celkem tady máme po čtyřech kouskách každýho čmeldu. A samozřejmě model, na který všichni dlouho čekají. Viděl jsem, že řada modelářů ho má doma, což jsem mu samozřejmě tiše záviděl, protože jsem se na něj taky tuze těšil. Tak je model lokomotivy řady 842 Quattro. Ten je také nádherný. Tak se ho vyndáme, podíváme. Jo, model už má osazení i kinematiky, je to jinačí, než jsme byli zvyklí u řady 850. Samozřejmě mám ještě objednaný i sety, včetně vloženého vozu a řídícího vozu. Na ten se taky velmi těším. Zpracování modelu za mě je moc hezký, povedený. Určitě se najde zase řada modelářů, kterým se to provedení úplně líbit nebude, ale mě to jaksi moc jako úplně nevadí a jsem rád hlavně za to, že opravdu takovýhle typ modelu budu mít já na svým kolejišti, minimálně budu mít jeden takhle samotný a samozřejmě i celou tu soupravu. Tady máme náhradní díly do 851, co má vodnou desku. A tady ještě vidím, že jsme dostali i krásný pucle. No. Jako tohle, to je taky tohle? Nevím. Takže aspoň děti budou mít co skládat. Nevím, to je ze zhledu, je to napsaný. Takže si rovnou povedeme testík našeho kvatříčka. Modely dám na stranu, ať nám tam nepřekáží zbytečně. S tím, že samozřejmě máme už i objednávky na uzvučení těchto modelů, takže se můžete rozhodně těšit i na digitalizaci, kterou se samozřejmě budu zase snažit udělat co nejlíp, tak, aby se co nejméně poškodil interiér samotné lokomotivy a nebylo ideálně prostě vidět vůbec nic. Takže si to tady nejdřív celý projdu, podívám se, jak je to tady vyrobený, vytvořený, přilepený a budu se snažit zase zafrézovat všechno dovnitř. Samozřejmě podrobně nebudu to rozebírat teďko tady, ale rozebereme si to samozřejmě přímo už u toho konkrétního videa, u tohoto konkrétního modelu. Moc se na to těším. Takže jdeme vyzkoušet náš modílek. Upravíme kameru. Tak, kameru jsem upravil. Samozřejmě
máme pochrumaný stativ, tak jsem to nejdřív pauznul, abyste z toho obrazu taky něco měli. Malá rychlost, nádherná plynulá jízda. Jízda přes výhybky, taky parádní. Rychlosti samozřejmě mašina začíná být hlučnější. Zajímalo by mě, jak to bude fungovat u zvukového projektu. Samozřejmě každá mašina bude předem vyzkoušená, projetá, aby se zamezilo případným reklamacem. Myslím, že zrovna nebude případ tohoto modelu. Takže to mi určitě na reklamaci bude, minimálně jeho převodu. Plnej výkon. Šílená pila. Takže buď bude chtít promazat motor. Se řídit převody, anebo výměna. Takže u automotivy se všechno rezonuje. Což teda určitě není nic k tomu, aby se to prohlo dál zákazníkovi. Tak, schválně si vyzkoušíme další. Jestli nám bude dělat to též, nebo se bude chovat podstatně lépe. Tohle je strašná, že tu rovnou odstavíme. Tak, další kousek. Musím říct, že opravdu taky nic moc. Tam to spíš píská z toho důvodu, že to nebude namazaný. Ale spíš mě zaráží, když si vezmu, jaká je cena toho modelu. Že opravdu ty modely nejsou už perfektně připravený. Tohle je plný výkon modelu. Tohle zatím vypadá, že z nich asi nejlepší. Jízda přes výhybky jim nedělá úplně dobře. Zase jsou to EV jedničky. Ne. Tady je problém v podvozku, který je teda brutálně utažený. A ještě k tomu tady ani nedrží ten kryt. No, takže to je další. Takže jak vidíte, prodávat modely hlavně takový není nic jednoduchého a opravdu každý prodejce do toho musí vložit ještě další úsilí, aby ty modely byly co k čemu a mohly prezentovat zákazníkovi
tak jak chce. To je to tež. Stejnej kůmp. Takže opět rozebrání, vyzkoušení. Tohle kdyby modelář si pustil doma se zvukem, tak ten zvuk ani neuslyší. No, vidíte to. Tady už nám vyjel i kardan. Jo, takže takhle to vypadá opravdu, jak vidíte, nevím, kudy to má udělaný převody, tady už nám vypad samotný kardán, takže opravdu paráda, co se tohoto týká. Takže zatím můj první dojem z těchto lokomotiv je tak 4 minus, takže by se nad sebou měli trošku zamyslet, ale věřím tomu, že co jsem se setkal s brýlovcema předchozíma, tak tam stačilo jenom málo poupravit a bylo to v pořádku. Takže doufám, že tady to bude stejný případ, ale může se taky stát, že nebude. Takže se necháme o to překvapit a uvidíme, co z nich zbyde a kolik jich dostanete vy do ruky a kolik se jich vrátí zpátky. Tak jo, takže já vám ti to děkuju. Všichni se držte v této době těžké. A za chvilku se zase uvidíme u dalšího videa. Určitě to bude v plánu teďko víc, bude na to víc času trošku, takže samozřejmě vás budu zásobit, ať máte aspoň na co koukat. Tak jo, děkuju a zase příště.